Tajné speakeasy podniky byly nejrozšířenější ve 20. letech minulého století v USA, v době, kdy byly tyto společnosti a konzumace alkoholu nelegální. Jeden takový podnik se v dnešní době tímto stylem inspiruje a nachází se v Brně na Schillingově náměstí. Super Panda Cirkus! Je bar, který za svou krátkou dobu dosáhl mnoha velkých úspěchů a je považován za jeden z nejlepších koktejlových barů v České republice. Získal mnoho ocenění, jako je třeba nejlepší design bar a nejlepší koktejlové menu. Název baru vznikl podle slavného drinku Alexe Kratěny. No, on, když působil v londýnském baru Artesian, tak udělal drink, který se jmenoval Super Panda. A Cirkus je tam kvůli tomu, že Panda vznikla jako prostor experimentu. Momentálně se nacházíme v hlavní místnosti. Její dominantou je vlastně dlouhý bar, za nímž barmani vytvářejí své drinky. Dále je tady, řekněme, takové cirkusové sezení, kdy se nesedí standardně kolem stolu, ale hosté sedí v takové manéži a dívají se právě na ty barmany. Já mám dva primární úkoly. Jeden z nich je, aby lidi byli spokojeni tady u nás. A ten druhý za mě je důležitější, aby náš celý tým byl v pohodě. Super Panda Cirkus vznikl v roce 2014 a účelem bylo dovolit člověku v rámci Brna vlastně vycestovat někam úplně jinam. Podnik je utajený dle současného trendu, který se nazývá Speakeasy. Ve světě momentálně existuje především v těch hlavních barových metropolích, jako je Londýn, New York. Jde o to, že ten podnik není značen z ulice. Ve velkém množství případů o něm musíte nějak dopředu vědět. V tuhle chvíli máme meníčko, kterému říkáme pracovně Panda 4.0. Tohleto meníčko je oproti těm ostatním dost odlišný v tom, že vlastně meníčkem jsme my a máme různé pomůcky, když jsou to karty, kostky nebo třeba nějaký kolo štěstí. Tak a tady máte truhlice pokladu. Tento bar je zvláštní také tím, že se zde nachází odpočinková místnost před toaletami. Se současným menu se na stěnu promítá artové video, které zachycuje dvojici nahých barmanů Super Panda Cirkusu, jimž se na zádech vykreslují psychedelické obrazce. Yongjie, Yongmi, Yongjie, Oma, Hyeok, Yongjie. Yongjie, Yongjie. 정말 Když se konečně dočkáte záchodu, čeká na vás překvapení v podobě asijských filmů různých žánrů. A tento bar určitě patří mezi bary, které bych já v rámci gastronomického dělení zařadil do těch zážitkových podniků. Protože se tady kloubí nejenom kvalitní nápoje, ale je to jakýsi komplex věcí, který působí na všechny vaše smysly. Mně se strašně moc líbí na téhle místnosti ten komiks, který vás uvítá, když stoupáte po schodech nahoru, a vlastně jeho vyústění je tady v téhle místnosti. Ten komiks vypráví mystifikační příběh několika světových barmanů, kteří hledají nějaký bajný element a nachází ho v Super Panda Cirkusu. Nedá se úplně říct, že by sem chodila nějaká věková skupina konkrétní. Myslím si, že takový jako je to spíš mindset než věk, který je definuje, a to je jako mindset cestovatele. Člověka, který vlastně chce poznat něco jako nevídaného, něco jako nového. Tak nejvíc mi zaujal asi ten design toho baru. Já myslím, že tady je atmosféra vždycky strašně příjemná. Barmani jsou ochotní a to všichni jsou absolutně výborní. Jo, líbí se mi tady interiér. Z celého podniku mně se velice líbí prostředí, je to originální a velmi nápadité a barmani jsou příjemní, sympatičtí a nemáte problém s prostě objednat. Teď si zkusíme někoho odchytnout a zjistit, jestli ví, co to je Super Panda Cirkus. Můžu se tě zeptat, víš, co to je Super Panda Cirkus? Can I ask you, do you know what is Super Panda Cirkus? Zdá se, že si tím není úplně jistý. Víte, co to je Super Panda Cirkus? A tady podnik, vlastně bar. Jaká tam byla atmosféra pro vás? Jo, je to tam super. Víte, co to je Super Panda Cirkus? To je tam ten bar, tam to super. Tak, že bychom se zeptali fakt v té tramvaji někoho? Tak pozdě, už nám to ujelo. Tak víte, co to je Super Panda Cirkus? Nevím. Víte, co to je Super Panda Cirkus? Nevíme.
Super Panda Cirkus, říká ti to něco? Ne. Tady se zeptáme, paní, pojďte, pojďte. Nebo to je pán, jdem se ho zeptat. To je pán. To víte, co to je Super Panda Cirkus? Ne. A ty vole, to je hrozný, vole. Prostě zase další člověka neví, vole. Já to s vámi už fakt nebudu dělat. Vidíte si to sami, vole, tenhle krám si vemte, vole, vem si to. Jděte. Ne, počkejte. Ještě to zkuste, počkejte. Ne, nebudu to s váma dělat. Ne, počkat. Ne, počkat, počkejte, ještě chvíli.